Ahoj, děti! Jsme na straně 63, nadepsané F8, tato strana je věnovaná hodinám a my pokračujeme třetím cvičením, u kterého bychom mohli vyzkoušet, jestli dokážete toto cvičení vyřešit zcela samostatně. Prosím, přerušte video, nebojte, za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, máte hotovo. Přečetli jste si zadání nejdříve. Podle zadání dokresli, kolik je hodin. Takže tady jsou ciferníky, tady je to zadání, které jste si přečetli. Jsou tři hodiny. No a co jste dokreslovali? Aha, vy jste dokreslovali velké ručičky. Takže malá ručička ukazuje na trojku. Ano, jsou tři hodiny, ale chybí tady velká. A kam ukazuje? Velká ručička, když jsou celé hodiny. Ano, na dvanáctku, takže vy jste velkou ručičku nasměrovali takhle nahoru. Pokračovali jste dál. Je čtvrt na čtyři, takže už nejsou tři hodiny celá, ale ručička uběhla čtvrt ciferníku na trojku. No a malá se také hnula od trojky ke čtyřce, ale jenom o kousek. No, a to je čtvrt na čtyři. Je půl čtvrté, takže velká ručička uběhla zase další čtvrtku, dostala se dolů a tam ukazuje na půl. Malá ručička je mezi trojkou a čtyřkou také na půl cestě. Je půl čtvrté. Další zadání, jsou čtyři hodiny, no tak to je něco podobného, jako tady jsou tři hodiny. Velká ručička ukazuje nahoru na celou. Ano, jsou čtyři hodiny. Malá ručička ukazuje přesně na čtyřku. Je čtvrt na pět, takže čtvrt, velká ručička na trojku a malá se hne kousíček za čtyřku směrem k pětce. Tak podíváme se na řešení. Ano, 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 ano. Ale když si to tak prohlížím, jako kdyby mě tady něco chybělo, že jo? Nahoru, na trojku, na šestku a za hnedka nahoru. Tadyhle, jako kdyby chybělo, že ta velká ručička ukazuje na devítku víte, co tam chybí? Jo, která část hodiny? No, kdo to ještě nevíte, nebojte. V dalším díle Matýskové matematiky si to řekneme, ale kdo to víte, klidně to můžete prozradit. Je dobře, že víte něco navíc.